Dobrý den, dámy a pánové, zdraví vás Jana z ilearnczech.com a přináším vám další diktát k učebnici Česky krok za krokem 2. Dnešní diktát je k lekci 7, ve které je téma lidé a věci. Možná už postup znáte. Nejdřív poslouchejte a taky pište rukou na papír. Potom můžete kontrolovat a hledat chyby. Ale nezapomeňte, že je užitečné také číst nahlas, opakovat po mně. Jestli potřebujete, můžete video zastavit, zpomalit anebo zrychlit. Uděláte to v YouTube nastavení rychlost přehrávání. Jestli se vám moje diktáty líbí, můžete mě podpořit, a to přímo tady na YouTube, kde můžete dát like, napsat komentář nebo sdílet video mezi svými přáteli a také mě můžete podpořit finančně a dát mi super thanks. Nebo si můžete něco koupit na mém e-shopu na janaslav.cz a nebo mi můžete poslat nějaké peníze přes PayPal. Odkaz najdete pod videem. Předem vám za to děkuji. A teď už můžeme jít na diktát. Uslyšíte 10 vět, takže pište a já budu každou větu opakovat. 1. Řekněte, bez kterých věcí si nedovedete představit svůj život. Řekněte, bez kterých věcí si nedovedete představit svůj život. Řekněte, bez kterých věcí si nedovedete představit svůj život. 2. Patříte mezi lidi, kteří si sentimentálně všechno schovávají? Patříte mezi lidi, kteří si sentimentálně všechno schovávají. Patříte mezi lidi, kteří si sentimentálně všechno schovávají? 3. Nebo jste jedněmi z těch, co vyhazují všechny staré krámy? Nebo jste jedněmi z těch, co vyhazují všechny staré krámy. Nebo jste jedněmi z těch, co vyhazují všechny staré krámy? 4. Nazbíral tisíce podpisů lidí, které obdivuje a kterých si váží. Nazbíral tisíce podpisů
lidí, které obdivuje a kterých si váží. Nazbíral tisíce podpisů lidí, které obdivuje a kterých si váží. 5. Sbírka v čekárně před ordinací ORL je vskutku kuriózní výstraha. Sbírka v čekárně před ordinací ORL je vskutku kuriózní výstraha. Sbírka v čekárně před ordinací ORL je vskutku kuriózní výstraha. 6. Neumíte si představit, co všechno děti vdechly nebo si strčily do nosu nebo do ucha. Neumíte si představit, co všechno děti vdechly nebo si strčili do nosu nebo do ucha. Neumíte si představit, co všechno děti vdechly nebo si strčili do nosu nebo do ucha. 7. Tato důchodkyně je vášnivou sběratelkou různých věcí od malička. Tato důchodkyně je vášnivou sběratelkou různých věcí od malička. Tato důchodkyně je vášnivou sběratelkou různých věcí od malička. 8. Sbírané věci nemají vždy velkou finanční hodnotu, ale přinášejí hezké vzpomínky. Sbírané věci nemají vždy velkou finanční hodnotu, ale přinášejí hezké vzpomínky. Sbírané věci
nemají vždy velkou finanční hodnotu, ale přinášejí hezké vzpomínky. 9. Jsou potřeba jak učitelé, tak doktoři, jak právníci, tak technici. Jsou potřeba jak učitelé, tak doktoři, jak právníci, tak technici. Jsou potřeba jak učitelé, tak doktoři, jak právníci, tak technici. 10. V zoo jsme viděli lvy, hady, medvědy, tučňáky a jiná zvířata a jejich mláďata. V zoo jsme viděli lvy, hady, medvědy, tučňáky a jiná zvířata a jejich mláďata. V zoo jsme viděli lvy, hady, medvědy, tučňáky a jiná zvířata a jejich mláďata. Tak to je všechno. A teď prosím kontrolujte a nezapomeňte taky číst nahlas. Opakovat po mně. Řekněte, bez kterých věcí si nedovedete představit svůj život. Patříte mezi lidi, kteří si sentimentálně všechno schovávají? Nebo jste jedněmi z těch, co vyhazují všechny staré krámy? Nazbíral tisíce podpisů lidí, které obdivuje a kterých si váží. Sbírka v čekárně před ordinací ORL je v skutku kuriózní výstraha. Neumíte si představit, co všechno děti vdechly nebo si strčili do nosu nebo do ucha. Tato důchodkyně je vášnivou sběratelkou různých věcí od malička. Sbírané věci nemají vždy velkou finanční hodnotu, ale přinášejí hezké vzpomínky. Jsou potřeba jak učitelé, tak doktoři, jak právníci, tak technici. V zoo jsme viděli lvy, hady, medvědy, tučňáky a jiná zvířata a jejich mláďata.
To je všechno. Jsem zvědavá, jak vám to šlo, a kromě toho mi také můžete do komentářů napsat, jaký vztah máte k věcem vy. Přeji vám krásný den, nashledanou.